zveč. Tak, a víc toho z Elízy nedostanete. Zaplatit za mé hodiny? Tak to já vím na chlup přesně, jo? Pačírna, kůže od nás ulice, chodí na fráninu, a teda k opravdickému Francouzovi, jo? A klopí mu 1,5 šila se za hodinu, jo? A vy přece po mně nebudete chtít takovou paletu, ne? Když si budete učit můj vlastní jazyk, jo? Vy mě odmítáte řádně vyplatit za moji vlastní dceru, kterou jsem vychovával leta? A v potu tváře živil a šatil tak dlouho, než začala být zajímavá pro takový dva nobl pány, jako jste vy dva? Slyšela jsem, že brázda nízkého tlaku nad britskými ostrovy se zvolna pohybuje k východu. Nechci riskovat, náhodou se to ztratí, a co pak? Dejte to sem! Kdyby patřili mě a ne klenotníkovi, narval bych vám do vašeho nevděčného chstánu! Ty své staré skřeky bych ze sebe nedostala, ani kdybych Bůh ví, jak chtěla. Kuky, kuky, kuky!